Pomsta je sladká. Každý jsme někdy dostali někdy nějaký telefonní číslo, někdy chtěně, někdy nechtěně. A bohužel podobný příběh pro nás má i Eva. Evo, ahoj. Ahoj. Ahoj, tak povídej, jak je to s těma číslama. Prostě můj přítel rozdává čísla na potkání, jsem se to zvěděla. Moje kamarádky se mi samozřejmě pochlubily, že na baru jim dal své číslo, koupili mi panáčka. No a já chtěla bych mu to trošku odpovědět. Mm-hmm. Tak já to zkusím, ty buď prosím tě na telefonu, ano? Jo, jo, díky. Jo? No ahoj. Hele, ty vole, kde je Eva? Já volám Evě. Eva je moje mladá, co jako? Hele, no počkej, já jsem Aleš, jako. A já to... Jak je Aleš, proč jako? Počkej, ty jsi Evě starý? No, jsem, no. No. To... Ty vole, tak to je výborná, ty vole. Proč ty scháníš, nebo no, ne, ale já jsem chtěl číslo na ní, ne, její číslo, jako. No a na co? No, jak normálně, na pokec, na rande a znáš to, jako. Počkej, jak na rande, to je moje holka, tak co se do toho, no ne, jako... Tak jako neděli, že to neznáš, prostě normálně pokec, jako neděli blbýho tady, prostě kafe, znáš to, co? Je, jak blbýho, se snad děláš prd, ne? Počkej, a tebe to jako nějak štve, nebo co? No ne, asi ty jo, mi to úplně co jako že vůbec voláš, ty. No tak já nevím, já ti to vysvětlím, jako no, ona mi asi jako místo číslo na sebe dala číslo na tebe, jako na svého starého asi teda. To má jako jediný štěstí, že dala číslo na mě, to ještě, aby ti dala číslo na sebe, ty. No ale já jsem chtěl číslo na ní, jako. Tak to máš ale smlouvu a jako radím ti, aby ses na to vyfláknul, jo. No tak to je snad na ní, ne, jako. Jak na ní, ty jo, čemu jsi nerozuměl, ty jo, vyf***se na ní, ti říkám. Jinak se jako seznámíš se mnou a to si píš, ty vole, že to žádný kafe nebude, ty jo. No víš co, ty vole, tak já si zeptám v práci, vole, na to číslo. Hele, jak v práci, ty jo, ty mě snad nerozumíš, ty snad nechápeš, nebo já nevím. No ne, víš co, tak v pohodě. No tak to bych ti, ty jo, jako radil, ty vole, jo, nebo jak jestli se dozvím, že jsi prudil, vole, nebo něco, tak ti fakt rozbil držku. Pochopil jsi to, vole. Pomsta je sladká. No jasně, ty jo. Hlavně, že ty svoje číslo nikomu nedáváš, co? Evo, ty jsi tam s tím volem, nebo ty jo, co, jako? Ne, to je totiž pomsta z rádia, ty ve, víš? To je za to tvoje chování, zlato. Pomsta? Prosím tě, když už rozdáváš svoje čísla všem možně nějakým holčičkám, tak buď tak laska, zlatičko, a dávej bacha, komu to dáváš. Prosím tě, Evo, co blbneš, ty jo? Jak co blbnu, ty ještě tady ze mě budeš dělat krávo, nebo co? Takže zlatíčko, klidně, těm svým krasavicím, ty čísla rozdávej dál, jo? Protože ode dneška si to pamatuj, seš solo. Počkej, jak solo? No prostě seš solo, chápeš to? Jak solo, to jako... No to jako, že končíme, že s tebou končím, protože já tady nebudu ze sebe dělat debila. Počkej, Evo, to nemůžeš, to jako... Jak nemůžu? Já můžu všechno, zlatíčko, protože já s tebou končím. Evo, počkej. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.